V tomto videu bych se s vámi chtěl podívat na to, co to vlastně je umělá inteligence, o který se občas mluví, hlavně v novinách, jako o něčem, co by nás jednou mohlo sežrat, co by mohlo zlikvidovat lidstvo. Já tadyhle ty otázky nechci nějak zlehčovat, ale pojďme se podívat na to, co to je a jestli se na to vůbec dá sáhnout a jestli se to dá vysvětlit nějak polopatě, jak to vlastně existuje. Já jsem si k tomu připravil pár obrázků, takže pojďme na to. Umělá inteligence, používá se zkrátka AI z anglického Artificial Intelligence, je schopnost počítačových systémů napodobovat lidské kognitivní funkce, jako je myšlení, učení nebo řešení problémů. Čili že něco, co přemýšlí jako člověk. My to známe a možná někteří z vás používají aplikaci třeba Duolingo na výuku jazyků, nebo si přehráváte hudbu na Spotify, která dneska taky na aplikace pracuje s umělou inteligencí. A možná někdo z vás to má v garáži, někdo to řídil, protože to měl půjčený, někdo o tom jenom četl, ale auta Tesla, tak ty využívají k autonomnímu řízení taky umělou inteligenci. Můžete se setkat taky s pojmem strojové učení. A strojové učení někdy se označuje zkratkou ML z anglického machine learning, je podoblast umělé inteligence, která se zabývá studiem a vývojem algoritmů a modelů, které umožňují počítačům učit se z dat a zkušeností bez explicitního programování. Co to znamená, že takový ten tradiční přístup programování je ten, že programátor řekne tomu počítači nebo programu, jak se má v jaký situaci chovat, co má udělat pro to, aby se dostal k nějakému výsledku. A to strojové učení, zjednodušeně řečeno, se děje tak, že se mu dají nějaký data a on se na těch datech trénuje sám, vlastně sám sebe programuje. A to je velmi ve zkratce strojové učení. A možná by se to dalo taky připodobnit tady k tomu obrázku. Já jsem zvolil obrázek miminka a řekněme vysokoškolského profesora. To miminko, když se narodí, tak neumí číst, neumí psát, neumí mluvit, neumí chodit. A vlastně, jak si žije a vnímá svět kolem sebe, tak začne růst, začne dělat první krůčky, začne říkat první slovíčka, začne vnímat, jaký je rozdíl mezi jabkem a hruškou, pak začne chodit do školy a vzdělává se a vlastně z toho malého tvora, který neumí nic, se časem může stát, pokud bude pilným žákem a bude dobře studovat, takovýhle člověk, který stojí před tabulí a ostatní lidi učí a vykládá jim svá moudra. V zásadě takhle zjednodušeně si můžeme představit, jak funguje to strojové učení. Když jsem tady zmínil ty vozy Tesla, tak i k tomu autonomnímu řízení, vlastně v tom autonomním řízení fungují takový dva přístupy. Ten jeden je, že se tomu auto v nějakém programu řekne, když vidíš bílou čáru a máš ji nalevo od řidiče, tak je to asi středová čára, když to bude na pravý straně od řidiče, tak to bude asi krajnice a tam někde mezi tím by si se měl držet. Když se mu to takhle řekne a ty bílé čáry tam jsou, tak je to v pohodě. Problém může nastat v momentě, kdy ty čáry zmizí, tak on neví, co s tím a v tu chvíli prostě nezbývá nic jiného, než to auto řídit rukama. Tesla je, řekněme, jakou výkladní skříní toho strojového učení v autonomním řízení, protože ty auta vlastně na začátku někdo, když to hodně zjednoduším, tak je někdo naučil jezdit, někdo je řídil, získal se nějaký velký objem dat. No a dál ty auta, které jezdí po celém světě, tuším, že Tesla vyrobila 4 miliony aut, tak si vlastně stahují informace o tom, jak kde kdo jezdil, jak se to auto chovalo. Ten programek si to nějakým způsobem vyhodnotí a v zásadě už nad tím není žádný programátor, který by měl moc nad tím,
jak ty auta jezdí a celý samozřejmě to musí být nastaven tak, aby to mělo nějaký bezpečnostní prvky, ale zjednodušeně dá se říct, že vlastně ty auta se učí jezdit líp a líp na základě svých vlastních zkušeností. Podobným způsobem funguje třeba tadyhle ta aplikace na překládání z různých jazyků, DeepL, a nebo a to, o čem se v poslední době hodně mluví, je ChatGPT od OpenAI, kde se samozřejmě nezbíraly ty zkušenosti na základě toho, že někdo někde jezdil, ale na základě toho, že se mu nasypaly jazykový data, hromady textů a na základě zkoumání a práce s tím textem se vlastně ten ChatGPT naučil komunikovat s lidma jejich řečí. A není k tomu potřeba programátor, ale domluvíte se s ním normálně jako s člověkem. Proč se o té umělé inteligenci teď tolik mluví? No, je to z několika důvodů. A úplně nahoře je jeden zásadní, a to je ten, že společnost OpenAI v listopadu loňského roku zpřístupnila svůj model ChatGPT zdarma veřejnosti a staly se takový tři důležité věci. Jednak hodně lidí si s tím začalo hrát a do konce února roku 2023 to bylo 100 milionů lidí, což je docela dost. Lidi to začali využívat při práci. No a třetí věc, která se stala, že díky napojení na API vznikly tisíce startupových aplikací, které dělají různé víc nebo méně zajímavé věci a tím vlastně se dostali do podvědomí ještě širší veřejnosti. Ve zkratce, co to vlastně je, ta společnost OpenAI a ChatGPT. OpenAI vznikla jako výzkumná organizace zaměřená na umělou inteligenci. V roce 2015 ji založili Elon Musk a Sam Altman. A jejich cíl byl na začátku, aspoň tak to prezentovali světu, altruistický. Vytvořit a propagovat přátelskou AI pro dobro lidstva. Stalo se z toho komerční zvíře, ale to nemá cenu teď komentovat, prostě je to tak, je to dostupný zdarma i za peníze. My si s tím můžeme buď to hrát, nebo s tím pracovat. OpenAI je známá především vývojem jazykového modelu ChatGPT, který v té době, teď když natáčím tady ten díl, tak už je ve verzi 4. A v zásadě se dá říct, že do té doby, než se to zveřejnilo, tak to byl jenom jeden z nějakých startupů, který svět nevnímal a nikoho to nezajímalo, protože si na to nikdo nemohl pořádně sáhnout. A to se změnilo právě v listopadu roku 2022. A jak můžeme ChatGPT využívat? Vy můžete vlastně dělat s tím ChatGPT experimenty úplně zadarmo. ChatGPT, ten první způsob využití zdarma, je na doméně chat.openai.com, kde můžete v podstatě bez jakýhokoliv omezení a bez peněz, i když nějaké omezení na obsah tam je, nemůžete na tom sedět celý den, ale můžete si s tím hrát zdarma a v současné době ta verze zdarma je na modelu ChatGPT 3,5. Pak to můžete používat i v té verzi ChatGPT 4, což je v současné době ta nejchytřejší verze. Ta je za měsíční poplatek, je to hříšných $20 měsíčně. Ta čtyřka vám dává lepší výsledky než ta 3,5. Takže kdo s tím chce pracovat, určitě se vyplatí těch hříšných $20 do toho investovat. No a potom, kdo třeba má chuť si napojit umělou inteligenci na svoji platformu, na svůj web, tak může přes API si nainstalovat, ale zprovoznit ChatGPT API tady na té doméně, která je platform.openai.com. K čemu všemu vám ChatGPT může být dobrý? Umí to odpovídat na otázky, umí to psát články, umí to psát e-maily i diplomové práce. Nemá smysl to rozebírat, jestli to je správně nebo dobře, ale dá se to. Překládá to do různých jazyků, může to vystupovat v roli vašeho konzultanta, mentora, učitele. Umí to vytvářet obrázky, umí to
programovat. No a taky to umí dělat něco podobného jako sociální sítě, a to je brát to lidem čas. A je to taková zajímavá hračka. Co od něj nemůžete čekat? Tak nemůžete od něj čekat, že zná aktuální vývoj války na Ukrajině. Například ten model ChatGPT-3 se učil na datech do září roku 2021, ta čtyřka do roku 2022. A v té době, kdy já teď natáčím tenhle díl, tak je to krátce po tom, co se to trochu změnilo, protože on už si umí sáhnout na internet. V půlce května roku 2023 byl přidaný modul web browsing, který umožňuje vlastně tomu ChatGPT sáhnout si do internetu. Takže vy se ho na něco zeptáte a pokud použijete tady ten modul web browsing, tak on si sáhne do internetu a najde tam odpověď na ten váš dotaz a pak vám tu odpověď ještě přeformuluje tak, aby to bylo hezký, a odpovídám v zásadě i na aktuální informace. Nemůžete od něj taky čekat, že vám nebude nikdy lhát. A otázka, jestli to je správně nebo dobře, abych ve zkratce řekl, že je to podobný jako u lidí. Někdo vám lže a někdo vám říká pravdu. Je potřeba k tomu takhle přistupovat, nedělat si z toho hlavu a hlavně si vždycky zkontrolovat, co vám vlastně ten ChatGPT říká. Takže to je v tomhletom modulu všechno. Mějte se krásně a těšíme se na vás v dalších dílech.